účastníci Lev Elenu 2 zmiňovali, že tam jdou jenom kvůli číslům, udělat si kariéru. Jo, tak někdo to takhle hozený má. Ty z dlouhý léta dělá modeling. Chybí ti modeling? Jako ani ne. <laughs> Bereš to ten milník, že vlastně ten milník to, když jsi se zastavil, byl ten Love Island? Když jsi byl účastníkem a poznal si Gabču? Jo, stoprocentně. Pro mě milník byl, byla pandemie. Hmm. Vy Jestli máte vůbec vlastně problémy doma, víš, že no, si z... protínko dáváš dolů. Kapčinu. Jo, tak občas taky zapomenu, samozřejmě, jako občas to udělám i na schvál, že jo. Ty jsi se přímo účastnil toho castingu, že jsi i vybíral účastníky. Jak my jsme tam takhle seděli a, a, koukali jsme na ně a hodnotili jsme, jestli, jestli to jsou hodní adepti. No. Třeba holky mě musely balit. Bylo srandovní vidět vlastně ty lidi, jak uh, v těch, těch situacích se potom chovali. No, takže tam došlo jenom ke slovním kontaktu žádný jakoby, dotyky nebyly povoleny v tom castingu. Uh, nebo mohli si šáhnout. Tak. Nikdo nebyl až takový blázen, že by zkoušel i takovýhle věci, jako byl fyzický kontakt. A že přece jenom, když máš krásnou vilu, krásný lidi, tak ten content se prostě tvoří sám. No. No. Jakou holku byste tam vybrali, kdyby byl účastníkem Love Island 2? Sabina, co byla se Zbiňkem? Krásková. No, no, no. Tady si mohl vybírat. Kolik třeba si odmítnu rozhovoru? a chci, abyste mi za to zaplatili. Pokud se vám líbí tenhle formát behind the TikTok, tak nás nově najdete na gazetisto.com nebo na herohero.co, kde najdete celé díly bez reklam a i s bonusovou částí. Tak utíkejte to omrknout a budeme moc rádi, když budete součástí naší komunity. Vítám vás u dalšího dílu Behind the TikTok. Dnes tady naproti mě sedí uh, reality show star, zmiňovaná uh, Petr Havránek, Petře, vítej u nás. Děkuji, děkuji. Ty jsi zmínil v některém rozhovoru, že jsi byl proti tomu, aby jsi byl pojmenovaný jako reality show stars. No, byl jsem proti tomu, protože vlastně jsem do téhle doby nevěděl, že může existovat povolání Reality Star. Takže... Já jsem na to taky koukal. <laughs> <tě. laughs> takže, jak říkáš, už jsem to párkrát zmiňoval, že vlastně ty věci, které já v normálním životě dělám, tak tak jsou trošku o něčem jiným a mohlo by tam být napsané spoustu jiných věcí, ale prostě hold, tam padla ta Reality Star. No. Takže ve výsledku, jako já na tom nějak nelpím, je mi to, je mi to skoro až jedno, ale samozřejmě... Nějaký lidi to trošku zarazilo. No, já jsem třeba čekal, protože tak ty jsi jo, profesionální model, věnujel jsem se modelingu dlouhý léta. v té době influencer, mm -hmm. dá se říct, tak mm -hmm. to poky populární mm -hmm. pojmenování influencer. Uh, tak ty pocházíš z Pardubického kraje. Ty Teď jsem se byl jestli přesně z Pardubic. Přímo z Pardubic, Pardubic. Pardubic pocházíš, tak v hokeji ti asi dělá radost, jestli to <laughs> Ano, ano, uh, uvidíme, jak to dopadne, jestli bude... Máte tři uh, třinec, mm, mm. který nás Spartany porazil, mm. takže nečekává nic lehkého, ale věřím, <laughs> že třeba do toho finále se podíváte. Jenom abychom jsme je zmínili, tak ty na Instagramu máš uh, 209 tisíc sledujících a na TikToku 125 tisíc. Mm -hmm. V okolí ti TikTok, ta TikTok, uh, u Instagramu, mm -hmm. vyrostl za dobu, co zbylo můžeš to třeba porovnat, ty to můžeš porovnat s Life Islandem i s mm -hmm. tak kde byl větší nárůst sledující? Hele, ten nárůst je v podstatě skoro, skoro stejný. U toho Survivoru to je, já nevím, jako je, jestli to teďka ještě bude růst dál, nebo, nebo kam, jako na jaký číslo se dostaneme, ale po Love Islandu vlastně, když uh, jsem vypadnul, tak jsem ze 30 tisíc šel na nějakých 80, takže tam byl nárůst 50 tisíc, s tím, že samozřejmě potom to ještě jako dojíždí a, a, nabalují se na to další lidi. A teďka po Survivoru v podstatě ten nárůst byl skoro stejný, ale, ale trošku menší, je tam nějakých 40 pět tisíc, dejme tomu, no, ten nárůst. Splňuje to očekávání? <laughs> nebo čo, čeká uh, si víc nebo míň lidí? Takhle, já jsem, já jsem, to vlastně vůbec jako neřešil. Jako to, uh, jestli člověk má na Instagramu 150 nebo 200 tisíc, tak, uh, tak, pro mě to jako není nějaký měřítko něčeho, nebo, nebo úplně um, v mých očích na tom tolik um, na, na tom tolik jako nezáleží. Takže moje účast v Survivoru určitě nebyla o, o nějakých číslech nebo o tom, o tom tam jít primárně z tohle důvodu. Takže, takže já jsem vlastně žádný očekávání neměl a, a ten nárůst mi přijde jako. Jako fajn, jako je to v pohodě a samozřejmě, je samozřejmě, samozřejmě, je super, super že, že ty lidi to jako asi nějakým způsobem oslovilo, ta moje účast, že je to bavilo a že, a že chtějí sledovat tu cestu a ten život dál. No. Tak ono nejmenovaný lidi třeba účast, účastníci Lev 2 zmiňovali, že tam jdou jenom kvůli číslům. Udělat si kariéru. Jo, tak někdo to takhle hozený má a, a jako ono to svým způsobem dává smysl, protože, jak můžeme vidět, tak prostě v tuhletu chvíli to funguje. Uh, to funguje. Takže, takže že toho chce někdo využít jenom z tohohle hlediska, tak to je jeho věc. Ale, ale myslím si, že ty zážitky jsou víc než než čísla na Instagramu. No. Zeptám se tě, ty z léta dělá modeling. Chybí ti modeling? to cestování po světě, kdy vlastně si byl každý měsíc v jiném státu, cestoval hmm. si, procestoval si celý svět, tak chybí ti to? Hele, uh, jako ani ne, <laughs> nebo takhle. Uh, jelikož já jsem si uh, prožil vlastně jako 10 let fakt intenzivního cestování a ten modeling, tomu modelingu jsem se věnoval fakt na vrcholový úrovni tak, tak jak říkáš, to obnáší i to, že seš každý den, každý den v jiném městě, nezastavíš se, nevíš, že si budeš mít čas se ten den najíst, nevíš, že se tě pošlou teďka na přelídku do New Yorku nebo, nebo někam na druhou stranu světa, třeba do Ázie. Takže ten svět modelingový a ten, a ten životní styl tak je hodně hektický. Takže já jsem jako vlastně rád, že v tuhletu chvíli uh, jsem tak jako trošku zpomalil, jsem, jsem víc jako a, výčil, Doma. Jo, víc doma, přesně, přesně a a takový ten, takový ten stres a ten schon, co k tomu modelinku patřil, tak, tak mi jako nechybí. Ale jasně, že zároveň k tomu patří to dobrodružství a, a, a když už jsem teďka tady, já nevím, třeba nejsem jsem že na Survivor, tak jsem tady byl poměrně dlouho, jsme byli v Čechách, protože, nebo takhle, ono vlastně, my jsme s Gabčou byli na Lafanenu, byli jsme na Kanadech, potom jsme se vrátili a pak já jsem no, vlížel, no že, právě, že to nebylo, no, tak nebylo zase až, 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 tak, to, ale, ale jako... Když už třeba tady jsme tři, čtyři měsíce, tak už si říkám, ty jo, už bych se klidně zase někam jako utrhnul a podíval. Už je to a... nutí, už je to nutí, jo, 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 jako zase zvednout Přesně zase tak, letě, no, to... přesně. Ne, my jsme tady s Pítrem Štěstí, my, když jsme letěli do Paříž, tak jsme letěli stejným letadlem i do Milána, jsme se potkali, přesně. že náhody, jak svině, to <laughs> nerozumím. Bereš to ten milník, že vlastně ten milník to, když jsi se zastavil, byl ten Love Island, když jsi byl účastníkem a poznal si Gabču? Jo, stoprocentně. Pro mě milník byl, byla pandemie, pandemie, že, že v tu chvíli, když začal covid, tak, tak mě to vlastně úplně stoplo, protože se nemohlo cestovat, tak mě to, mě to absolutně zamezilo nějakým způsobem za tou prací cestovat, takže jsem byl doma a všechno se stoplo. A v tu chvíli jsem si tak nějak jako i uvědomil, že to není zase tak špatný být, chvíli na jednom místě, že uh, s, tím je, jako s tím cestáním je spojena spousta věcí, které si lidi jako neuvědomují, že samozřejmě seš na úžasných místech, potkáváš super lidi, ale, ale jsi jako 90% času sám, takže ty máš super zážitky, a uh, neuvěřitelné příležitosti, ale nemáš to v tu chvíli jako s kým sdílet a je to takovej, taková hořkosladká, takový hořkosladký pocit, že uh, seš na neuvěřitelných vodopádech, nebo, no, ale ale, ale jsi tam sám a, a vidíš všechny ty kámoše, ty, ty party těch kámošů, co tam jsou spolu, nebo se svými přítelkyněma a je to takový takový zvláštní pocit. Takže, uh, takže vlastně to že, to, že, teďka já jsem víc jako doma a jsem, jsem trošku víc, jak to řeknu, jako v té komunitě, nebo máš ty svoje blízký lidi a, a vídáte se a zažíváte to spolu a, a máš, přítelkyně hlavně doma. Přesně, no jasně, a, jasně, a přesně tak, takže, takže, to, že máš takový dlouho člověka, jako je třeba ta Gabča, která se mnou absolvuje tady ty, tady ty dobrodružství, tak je to, najednou to tomu dá zase jako jiný rozměr a, a je to, mm, možná si to říct jako cennější, nebo to prostě bohatší takový. Tak asi i rodina je ráda, že, že tě Gabča usadila tady v Česku, že nejsi rozlítaný po světě. Jo, no, hele jako ono popravdě, když se nad tím teďka jak zamyslím, tak třeba s tou mamkou jsem se možná i viděl víc, když jsem lítal, než teď. <laughs> že že kvůli, tý, kvůli tomu, že té práce je hodně, tak uh, nemám úplně tolik šance se dostat uh, do těch pardubic. V létě to je samozřejmě lepší, protože přece jenom uh, v létě člověk utíká z té Prahy a, a, a na chatu za mamkou a podobný, podobný věci, takže to se vidíme častěji ale uh, od nějakého toho jako září, září do, do května, tak, uh, tak kromě Vánoc a podobných sešlostí, tak, uh, tak se v těch pardubicích moc neohřeju. No. <laughs> Mě by zajímalo, jaký návyky, třeba nějaký návyky si musel nechat zajít chuť, když se spolu s Gabčou začali chodit. Potom jsi byl zvyklý na nějaký jako svůj jako životní mm, lifestyle mm, mm. a teď se s Gabčou spolu začali bydlet, najednou si <coughs> měl doma partnerku, ano. Tak to třeba muselo okamžitě skončit, jestli třeba tady jsme měli třeba když jsme tam měli včera jsme měli na rozhovoru Davida Vytázka na tady Kočendovou, jako mm -hmm. tak tam se dostalo o to, jak je třeba pověšený sprcháč, jako Aha. sprchovej yeah. uh, gel, jestli yes, zavírají yeah. nebo nezavírají, mm -hmm. uh, splachování, prkín, dávání prkínka na to. <laughs> tak Aha. jaký máte vědoma nebo na co na co jsi narazil? Ty kráso. Hmm... Vy si máte dost ty problémy doma, víš, že no. si prtínko dáváš dolů? Kapčí. Jo, tak občas taky zapomenu samozřejmě, jako, občas to udělám i na schvál, že jo, ale ne, dělám se, <laughs> dělám se, dělám se, dělám se srandu, ale, hele, um... Takhle mě asi nic, nic jako vyloženě netrkne, s čím já jsem měl v úzovkách trošku problém je ten, že já jak jsem byl zvyklý na to, že jsem sám a že, a že si všechno dělám sám a, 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 že prostě jsem byl takový samostatný, tak pro mě je těžký vlastně jako dát někomu něco jiného na, na vyprání třeba. No ne, to jako spíš, spíš tak, jako jak jsem byl zvyklý, že já se musím sám nakoupit, sám vyprát, sám prostě uklidit a to do, a to do, tak najednou bylo vlastně jako příjemný, že, že to za mě udělá i někdo jiný, že ta gabča vypere a, podobně, že, že uvaří, takže, takže spíš pro mě to byly samý příjemné věci, musím no, to říct. To dobře zvyká, ne? Jo, ty záleží, jo. Když se nevypere třeba na 80, pak ti se ti srazí. To no, vživu. jako uh, tohle se zatím nestalo, ale byly samozřejmě jako nějaký další peripety, které prostě doprovázely naše soužití, no. Tak plná lednička, <laughs> přijdu, plná lednička, ne? Navářenou. No, teďka, teďka právě třeba po návratu ze Survivoru, tak byl přesný opak. Nejenom, že tam nebyla jako gabča doma, ale, ale i když jsem přišel tý úplně prázdná, takže takový ten můj sen, sen, že po návratu přijedu k té plní, plní lednici, tak se o, v tom momentě proměnil no. v noční můru a, a, a říkám úplně, <laughs> to snad není možný, jako co to, takže, takže no ne, hele, m, nenapadá mě nic, co by nějak zásadně jsme vlastně museli, museli řešit. Možná bych si potom vzpomněl, ale v tuhle chvíli mě teďka nic nenapadá. Jo, vy jste na podzim, jak si zmínil, jak se strávil nějaký čas na Kanárech. Mm -hmm. Vy jste se stali tváří Love Islandu 2, kdy jste točili i videa na nábor, na casting. Mm -hmm. Ty jsi se přímo účastnil toho castingu, že jsi i vybíral účastníky? My jsme byli i součástí toho castingu vlastně ve chvíli, kdy ty lidi už nějaký předvybraný, tak tam chodili se rvát o tu účast, tak, tak my jsme tam takhle seděli a, a koukali jsme na ně a hodnotili jsme, jestli jestli to jsou hodní adepti, Protože byli tam i nebo takhle. My jsme se i zapojovali do toho castingu tím, že třeba holky mě museli balit a tak je dobrý. Jo, kluci kluci museli balit gapšu, takže to byla to byla sranda a nepříjemné druhou stranu. Jo, tak naštěstí jsem u toho seděl, takže takže jako to bylo pod kontrolou, ale ale Jasně, jasně, jako bez toho by se to neobešlo, jo. Ale bylo to bylo srandovní vidět vlastně ty lidi, jak v tady těch situacích se potom chovali, protože i to samozřejmě je nějaký jako rozhodující, rozhodující aspekt toho, aby se člověk na ten Love Island podíval, protože hele, přesvědčili jsme se o tom, že tam ti přijde spoustu nádherně vypadajících lidí a na první pohled vlastně všechno vypadá dobře, ale potom se třeba stydějí nebo, nebo se nedokážou, nedokážou komunikovat, což na tom Lafaylandu je prostě věc, která je potřeba. Je, samozřejmě člověk může vypadat sebe líp, ale když potom ze sebe nevydá jedinou hlásku, tak je tam trošku zbytečné. A nebo je by jak tágo, že jo? No, i to se může stát. Samozřejmě ne, že by se, jsme se s tím jako stýkali často, ale samozřejmě i... Jsme tady ale tam ne, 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 tak jako v tu chvíli, v tu chvíli to nepoznáš, ale, ale, ale spíš jsme hodnotili, uh, hodnotili to, jak se ten člověk dokáže jako odvázat, nebo jak je otevřený a, a, na nějaký jako inteligenční testy tam není úplně prostor, takže, takže to se neřešilo. A zbalovat tě nějaká tam holka? Zaujala tě nějaká holka, která tě balila. Uh, no, ono to bylo takhle. Už jenom to, že najednou si tam vedle sebe sedneš a řekneš, tak teďka mě musíš balit. Je dost nepřirozený a, a dost, dost na sílu. Takže, takže podle toho uh, potom byl i ten, nebo podle toho se odvíjel i ten uh, balící balící jako <laughs> úkon, nebo, nebo jak bych to řekl. Takže to. Takže nemyslím si, že nějakým způsobem by byl, byla chvíle, kdy mě nějaká holka zbalila, ale ale není se čemu divit, protože to byla fakt stresová situace i pro mě, <laughs> protože jsem se cítil, cítil dost zvláštně. Ano, ještě bych chtěl, mě tam no. hypnotizovala ta Gabča, takže... Takže to byla spíš taková, jako takový tento test, toho, jestli se toho ty holky budou bát, nebo jestli do toho půjdou naplno a co od nich vlastně můžeme čekat. No. Takže tam došlo jenom ke slovním kontaktu, žádný jakoby, dotyky nebyly povoleny, tomu castingu. Nebo mohli ne... si šáhnout na no. Nikdo tak... se o to nepokusil, a nevím, jak bych reagoval v té situaci, ale. Gabča by vyreagovala. Ano, ano, myslím si, že právě díky tomu, že Gabča seděla vedle vedle a koukala jako dost um, přísným příšný, hmm. způsobem na ty holky, tak. Tak, tak, nikdo nebyl až takový blázen, že by zkoušel i takovýhle věci, jako byl fyzický kontakt. Ono třeba, kdyby Gabča tam nebyla, byla třeba zaplachta, tak to třeba vypadá ještě jinak, ty, ty, Je to možný, ale to se nikdy nedozvíme. <laughs> Já mě by zajímala otázka. Tady jste si třeba z Gabčovu otázku, proč jenom vy dva a proč ne třeba Martin s Lavrou, který vyhráli první sérii Love Islandu? Hele, uh, asi jsme to neřešili. Uh, ne, tak takhle. jako já, jako like jako divák mm -hmm. televize a divák téhle reality show, mm -hmm. tak bych předpokládal, že tam budou vítězové. Mm -hmm. Jo, hele, tak uh, já si myslím, že tohle to v tom úplně nehraje vylžně roli. Tak uh, asi uh, ten život těch našich párů se prostě každý, každý jako žijeme nějakým nějakým stylem. Dejme tomu, že třeba uh, naše aktivity s Gabčou jsou trošku, trošku víc uh, intenzivní, co se týče nějakého, nějakého působení ať už v seriálech, nebo moderování, nebo nějaký takovýhle jako podobný, podobný věci, než to má třeba Martin, Martin s Laurou, ale uh, každá ta cesta naše je rozdílná, takže takže prostě um, bych to úplně nesoudil podle toho, kdo je vítěz a kdo ne, ale spíš uh, bral v úvahu to, co vlastně jako reálně potom v tom životě děláme, čím se, čím se jakoby živíme a, a myslím si, že to jako hrálo roli v tom, když, když se potom rozhodovali, kdo by měl být ten, kdo pojede i na ten druhý Lafailento. A jaký máte mezi sebou vztahy? s Laurou a s Martinem. Ale já si myslím, že vlastně úplně v pohodě jako nějakým způsobem uh, nebo ne, nedá se říct, že by jsme byli uh, rádi úplně. Ne, nedá se říct, nedá se říct, že by jsme jako v úzkém kontaktu, že to jsme cítili už tam, že, že dokážeme spolu fungovat, ale nebude to takový to jako. Na kafičko. Jo, že se každý, každý pátek, kátek, pátek budeme scházet a, a aby v nějakým blízkým kontaktu samozřejmě i tam hraje roli to, že, že oni se odstěhovali na Slovensko, takže prostě uh, nějaký jako takovýhle, uh, častý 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 scházení se není není úplně jednoduchý. Ale ale myslím si, že jak na tom Lafaylandu, tak třeba i teďka, teďka v tom Survivoru s Martinem, tak spolu dokážeme úplně normálně fungovat. Uh, nemyslím si, že ani z jedné strany by tam mělo docházet k něčemu jako... Nebo z mé strany, že, že bych... Uh, tak nedo... já myslím spíš ze strany Laury, víš, jako bych to neočekával nějaký mm, jako kontroverze, mm. ale spíš ze strany Laury, jestli něco. Hele... Uh nej nebudu tak odvážný, abych to jako hodnotil. Jako samozřejmě cítíme, Máš na to svůj názor. Cítíme nějaký věci, mám na to svůj názor, ale, ale ne, nedoká... já ty holce do hlavy nevidím, takže, takže nevím, jaká je skutečnost, můžu si něco myslet, může mě nějaký argumenty nebo nějaký věci, které který jsem třeba někde slyšel, tak mě můžou nějak ovlivnit, ale ale netroufnul bych si hodnotit tady jako někoho jiného nebo, nebo nějak si do toho jako víc. Opírat, no. vy, jste, vy jste pak tvořili vlastně pro Love Island, pro televizi obsah, nebo starali jste se o so, sociální sítě, mm -hmm. jak bylo pro tebe náročný vytvářet, protože asi televize vás tlačí a toho kontentu bylo spoustu. Mm. Co jste asi měli i zadaný, jako kolik asi. Měli jste asi zadaný počet různých videí. Neměli, bylo to čistě mm. na vás. Mm. Jak pro tebe bylo s Gabčou nároční vytvářet uh, ten konta nebo vymyšlet, nebo jestli jste měli nějakou inspiraci z zahraničí, protože Gabča do toho dělal ještě ten bíčá? Jo, jo, jo. No tak Gabča, takhle, ono to bylo rozdělení, že já jsem supervizoval sociální sítě, takže vlastně veškerý ten, uh, ten obsah, který šel na sociální sítě, tak jsem jako by dělal já. Gabča měla právě ten svůj pořad, ten svůj beach a, a to byla primární věc, kterou ona dělala. Ale my jsme tam vlastně neměli vůbec nějaký zadání jako že musíte natočit tolik a tolik videí, tam to bylo prostě o tom, že byla, byla mě, nebo oni ve mně projevili důvěru v tom, že, že to udělám jak nejlíp budu moc, což se i stalo a, a to, že potom vznikalo takové množství videí a, a, že, a že to mělo vlastně ve výsledku takový úspěch, protože ty čísla, ty čísla byly jako fakt snový, potom když, když jsme to hodnotili a, toho Love Islandu, tak to byl jenom odraz toho, že jsme si to sami, sami prožili, že víme, víme co funguje a, a že přece jenom, když máš krásnou vilu, krásní lidi, tak ten content se prostě tvoří sám, no. Takže a, nápady, které se mě jako honily hlavou, tak, a, tak byly prostě ne, ne a, a, furt, a furt jako přicházely a, a vždycky, když jsme tam něco natáčeli, tak mě napadaly nové věci a, a jak říkám, je to... Je to, tam stačí, tam stačí, málo a uděláš, udělá to fakt hodně. Takže, a takže poslouchali, chtěli to, či, chtěli jste to vytvářet nebo byli i někteří proti tomu, že se na to úplně netvářeli? No, tak uh, hele, každý jsme nějaký, takže samozřejmě, že někomu, někomu úplně se nechtělo tam jako blbnout před telefonem, ale, ale jako většina vždycky, když jsem jim vysvětlil, jako, nebo takhle, ve chvíli, když jsem, kdy jsem třeba měl šanci už jakoby mít to, to video sestříhaný a ukázat jim, hele, tak tohle to jsme natočili minule, takhle to potom vypadá. Samozřejmě jsem jim to neukázal jakože na Instagramu nebo nebo na, na TikToku, ukázal jsem jim to jenom v mém telefonu, protože oni tam nemají přístup k tomu a ukázal jsem jim to právě jenom z toho důvodu, aby oni Uh, měli takový ten pocit, že. To je trendy a že jim to udělá číslo. No, že ne, spíš, že, že ten, výsledek, ten výsledek je dobrý. Že to není tak, aby si. Protože i já ze své zkušenosti vím, že třeba se mnou někdo něco natáčí a já si v hlavě říkám, ty, to je úplná blbost, jako co tady po mně chceš. A, a věřím, že si to mohli říkat i oni, takže vlastně. A já jsem jim tam jednou ukázal to jedno video, jenom aby, aby měli představu, že, že to nedělají zbytečně, že to není úplná blbost. A, a vlastně to v nich úplně svičlo celý ten přístup k tomu a, a začali v to věřit a začali se mnou vlastně tvořit mnohem radši. Jakou holku byste tam vybrali, bys byl účastníkem Love Island 2? Dvě? No, náročná otázka. Jako my, jsme to, my probídali i s Gabčou, že celkově ten cast té dvojky tak, uh, byl hrozně, hrozně odlišný od té jedničky. Mm, pokud bych měl čistě jako vystřelit, tak uh, z toho, co jsem viděl tam, teď nebudu brát, jak se situace vyvíjela dál nebo nebo jaký jaký osudy ty účastníky účastníky potkali, tak, uh, tak tam na místě tak uh, bych asi měl nejblíž k Sabině, a, a bavila, bavila mě vlastně i Tamara, kterou jsme měli jako šanci poznat jenom na chviličku, takže takže jako těžko říct, ale z té z chvíle, co tam byla, tak, tak jsem říkal, že Tamara Tamara je v pohodě. A Sabina a... jaká? Byly dvě Sabiny. Sabina, co byla se Zbiňkem. Krásková. No, no, no. Teďka je to takový, takový divoký, taková, <laughs> je, no, taková, taková divočina, takže, takže jak jsem říkal, soudím podle toho, co jsem viděl tam. Teďka jako ta situace by byla asi, asi jiná, ale to jste i společně natáčení takový příjemný moravý. Jo, jo, no, no, no. A, takže, takže tam vlastně, um, no, asi, asi, asi z nikoho jiného. Ale, hele, to je hrozně těžký, protože když tam potom seš v té vile, tak s těma lidma máš úplně jiný kontakt, komunikuje s nima vlastně jako nonstop a, a, a třeba by se stalo to, co se vlastně stalo i mě s Gabčou, že já taky na první pohled jako to tam, to, tam proti sobě tenkrát. No, sákl, tam, nebylo, konec, tam nebylo, nebylo jako nic. Já říkám, no tak tady, tady to jako nepůjde, ale pak se s tím člověkem začneš bavit, začneš ho poznávat a zjistíš, že že to první zdání může úplně klamat a že z toho může vzniknout něco, co vzniklo mezi náma. No. Pojďme k sociálním sítím, respektive k TikToku. Já jsem mm -hmm. koukal, že ty jsi vytvářel hodně, byl si aktivní na TikToku. Mm. Pak přišla taková pomlka, pak když mm. jste byli na Love Islandu, tak jste zase tvořili mm. a potom a v Love Islandu zase trošičku to klesla ta aktivita, mm. tak v čem, v čem to to? Nebyl čas na to tvořit videa? Nebo... Hele jo, přesně, je to, je to jenom o tom, že prostě jako není ten prostor... Um tomu dát, co já bych chtěl. Teďka samozřejmě uh, mám v plánu se k tomu zase vrátit, protože přece na tom TikToku a můj TikTok je toho důkazem, že tam dáš jedno video a najednou prostě a máš tam, brutální číslo, máš tam 20, milionů, 20 milionů zhlédnutí, přijde ti z toho 10 tisíc, lidí a, a, ty na to takhle koukáš a říkáš, tu Nesmysl. Ostrý, jako super. A a pak mě teda trošku štve, že, že tam je třeba jedno video, který teďka, já nevím, kolik má teď, ale jedno jako z těch úspěšnějších, který má jako desítky milionů zhlednutí, tak uh, mě pak štve, že mě hrozně vykrádají lidi. Jakože se to objevuje, objevuje na takových těch virálních Instagramových účtech a podobně. Je inspirací, a... je dobrý. No, jo? ale, ale, jakože stačí, takhle, mě by stačilo, kdyby tam napsali jako kredit, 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 nebo, no. nebo něco a, a to, ale, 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 oni mě jenom úplně totálně na féra vykradou, a takže, takže, chceli, takže chceli, tak, povídám. ale, ale mm, to je internet, to je jako normální, to Hele, stejný jako uh, když jsme když jsme jeli do té Paříže a mě tam chtěli ukrást ten telefon, uh, vlastně ten to video, no, kde ten čip No, z té koloběžky. Z <laughs> té koloběžky. koloběžky <laughs> no. um. Jsem černoh, a se s tom předružku trošku nějaký černocha. pak... No. <laughs> No, ne, byl to nějaký takovýhle týpek, který prostě chtěl šlohnout ten telefon a štěstí jsem ho doběhnul. A... Měl dobrou fyzičku, ne, na no. no, to spíš uh, ten adrenalin, no, což i na tom Survivoru jako. A vlastně adrenalin. bylo dobrý, že se jako zareagoval tak rychle. Kdyby, mě, kdyby takhle někdo ukradl mobil, tak já si koukám, a čím kam odjíždí. No, jako, no, tak já jsem to trošku čekal, že bys se něco taky mohlo stát. A ty zase ještě jako... vlastně předtím inv... informoval, pozor na kapsy, já jsem tam no. chodil v rukama. No, jo, to je pravda, no. z nás Bah, díky tobě jsme tam se drželi hodně zkrátka <laughs> a i si prošli kolem dvou minut. <laughs> e, no já bych mě zajímalo, vy spolu s Gabčou hodně točíte, vytváříte nějaký content, tak na Instagram, tak na, mm -hmm. na TikTok. Ta iniciativa je víc že to přeje řekne, hele, pojďme něco lásku natočit. Mm -hmm. Nebo ty za ní chodíš, spíš, že bychom tady to mohli společně natočit mm -hmm. nějaký tanečky nebo nějaký vtípeček prank na sebe. Protože vy jste točili i videa. Když jste se vrátili z ostrova mm -hmm. po první sérii. Tak různý pranky na sebe na, na, na Gabču bafal, když vycházela z, z, jo, z, z, jo, z no, tak no, různý vtipky jste na sebe dělali. No. Tak je uh, doma ten dirigent. Hele, jako ono to vzniká tak přirozeně. Uh nevím, kdo má věcí, větší iniciativu, ale vždycky, vždycky to vznikne tak, že prostě uh, tady to, to, bafání tak třeba vzniklo úplně, jako že jsem prostě přišel domů, uh, viděl jsem, že Gabče je ve sprše a, a věděl jsem, že nebude čekat, že budu takhle brzo doma, tak prostě jsem se tam někde schoval a bafnu, bafnu, na ní, jako to jsou věci, které... Uh, a štěstí, že ručník, to nevím. No, <laughs> no, tak uh, holby by se zveřejnila pouze část, kde byl ručník tam, kde měl být, no ale, <laughs> ale Hele, je to, je to o takových vlnách. Prostě jako někdy, někdy mm, mám víc náladu na to točit něco já, někdy tak gapčat, že se tak jako střídáme a doplňujeme a, a někdy nemáme náladu to dělat ani jeden, takže, takže v tu chvíli se jenom flákáme a, a, a dáváme si trošku, trošku jako volno, ale. Um, No takhle, jako když to vezmu z mý pozice, tak já jsem prostě kreativec, jako vlastně když to vezmu i z hlediska toho, že předtím jsem natáčel videoklipy, režíroval reklamy a podobné věci, takže mě ta hlava jede asi trošku víc, co se týče tady těch jako blbostí k natáčení než, než tý gapče, ale, ale, nemyslím si, že by tam byl nějaký výrazný, nějaká výrazná převáha v tom, kdo má tu iniciativu většinou. Hmm by zajímalo, ty jsi tam měl svýho partiáka na Love Islandu, Vildu, mm, mm, teď uh, úplně, kdyby se po něm slehla zem, vydáte se teď spolu v nějakým kontaktu, tak on hodně rozjel si tancování zase mm. v Olomouci a nějak no. to přátelství, jako kdybyste, jako, asi nebude čas na to se vydat, nebo jestli tam mezi váma něco stalo? Ne, nestalo se nestalo se vůbec nic. Hele, tam taky hraje roli to, že, že on je v Olomouci, Teďka, teď, teďka aktuálně v Bratislavě a, a prostě... Je to, je to, samozřejmě trošku náročnější se scházet, než když lidi bydlí v jednom městě a, a mají to od sebe 10 minut, tak, tak to se domluvit a, a nějak to vždycky jako celý, celý se sumírovat, tak, tak ne vždycky se to podaří. Takže, dost často se stane, že, že Vilda volá na poslední chvíli a říká, jo, ty vole, kámo, jedu do Prahy, prostě, jako, co děláš? A říká, no, já říkám, já, jsem v Dominikáně, sorry, jo, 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 já jsem v džungli, bro, sorry. a nebo, nebo třeba jsem zrovna v těch pár dubicích, nebo nějak jinak se to zkomolí, ale, ale s Wildou jsme pořád v kontaktu, když se nevidíme, tak si voláme prostě jednou za čas a, a tam jako to přátelství pořád trvá, no. Teď je trendy, všichni dělají podcasty, mm -hmm. Každý má hero, hero, my mm -hmm. taky máme hero, hero, ano. to jsme si taky zakoupit budeme rádi, ale uh, každý má podcasty, teď je v párech, dělá, teď dělá jak z Love Islandu účastníci, jak mm -hmm. dělají podcasty, mm -hmm. spousta je různých známých lidí na sociálních sítích. Vás to s ještě napadlo, kdybyste byste spolu taky založili nějaký podcast? No, já tohle to mám v hlavě už hrozně dlouho a právě to, jak říkáš, že teďka to začíná dělat každý, tak, tak... Odradilo tě to? No, o to. trošku mi to, trošku mě to odradilo, ne že odradilo, spíš mi to jako sprotivilo, že... Že, že najednou, a, a jelikož já bych teďka s tím přišel až vlastně po všech těch ostatních, tak najednou, najednou by to bylo takýto, Ježíš, tak už i Peter z Gáby. <laughs> ale, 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 asi tohleto člověk musí, musí jako hodit za hlavu, protože uh, já jako ten můj, ten, můj, nápad nebo ta idea není vyloženě čistě jako povídání si a povídání si, a, a, aby to byl jako podcast jako takový. A mám tam i spoustu jako dalších nápadů, takže bych byl rád, kdyby to vyšlo. Ale právě protože to není jenom takhle, že si lidi sednou a povídají si, je to trošku náročnější, takže právě proto jsem ještě neměl úplně ten prostor to zrealizovat a, a trošku to jako hrnu před sebou, ale, ale jak vidím, že, že uh, se strhává tato ta vlna, tak, tak, samozřejmě mi to trošku jako čuká na dveře a říká, hele, už, už bys možná, už možná je ta pravá chvíle, no. Začít. Přesně. A máš třeba v plánu nějaké, jako nějaké na něco se přesně zaměřit třeba? V tom, dejme tomu v podcastu, bys měl na něco přesně zaměřený podcast, třeba modeling. Hele, uh, byla by to i tohle by bylo tématem, tématem těch rozhovorů, protože vlastně uh, ten modeling jako takový, tak si myslím, že pro běžného člověka je úplně jako odvětý, o kterém vlastně nikdo moc neví, jak to chodí, uh, focení nějaký agentury, když chce člověk vycestovat do zahraničí a podobné věci. A já jelikož. Uh, mám i spoustu humorných, bizárních a, a jako mm, zvláštních příběhů, který prostě tu můj modelingovou cestu doprovázely, tak si myslím, že by byla škoda se o to nepodělit, protože, protože na těch cestách se děly jako šílené věci a, a, i tohle by bylo obsahem, obsahem tady té show. Když jsi se vrátil z Ostrova, tak tě čekala velká mediální smršť. Hmm. Kolik ti přišlo nabídek na rozhovory? Desítky denně. Desítky denně. Desítky denně. Tady si mohl vybírat, kolik třeba si odmítnu rozhovoru? Hele, uh, já a já, jsem jakého to, důvodu z toho já, jsem to, já jsem to udělal tak, vlastně dneska, dneska jsem to dával na Instagram, že uh, abych si to jako Samozřejmě všichni, všichni nějak vědí, že se, že se, něco dělo, nebo, nebo, že teďka je nějaká jako vlna po tom Survivoru, takže mě uh, mně přišlo, že spousta lidí se na tom chce jako svíst. No, no. Takže, takže, takže já jsem těm lidem řekl, hele, já přijdu moc rád, ale mám jednu podmínku a chci, abyste mi za to zaplatili. Hezky, no, ale... takže přijde faktura potom tom <laughs> No. ale zvrat je, zvrat je v tom, že, že já jsem uh, Tak vlastně, No, je, počkej, ono to není, není to o tom, že já jsem jim řekl, já ale nechci, abyste zaplatili mě, já chci, aby vy jste mě dali nějakou částku, jakoukoliv, prostě pojďme se domluvit, domluvit na, nějakých, na nějakých penězích a, a, já tady ty peníze vezmu a dám jí prostě na charitu, dám jí na dobrou věc, dám jí na něco, co potom já prostě se, sum, se sumídu ze všech těch rozhovorů a, a, prostě to někomu věnujeme, komu to pomůže, pomůže, protože tady to bylo, uh, jako obrovský filtr pro, pro ty lidi a hrozně, hrozně se tam ukázalo, kdo fakt se jenom chce svíst a chce ty čísla a kdo reálně o ten rozhovor stojí. A, a se spoustou lidí jsem se do, domluvil, prostě um, nevím, jestli to můžeme jmenovat, prostě menuj, i... Menu, No třeba, já nevím, Ivan, s tím se asi možná i znáte z podcast, jo, ten to podcastu. I říkal, že ten i říkal, že i to bude, že vlastně ty no, no. z YouTubeu YouTube půjde jo, na Jo, přesně, věc. přesně, s tím, jsme se, s tím, s, tím, jsme se třeba dohodli, takže přesně ten výtěžek z tohohle videa z YouTube, tak vlastně všechno, co to video vydělá, tak, tak on potom, nebo společně věnujeme, věnujeme na tu charitu, takže... Takže tady to byl prostě filtr na to, aby, aby já jsem se neumluvil k smrti a, a aby se trošku ukázal i těch charakter lidí, co mě oslovovali, a zjistil jsem, kdo kdo chce ten rozhovor. Kdo a je kdo... Svý, prosím, se no. <laughs> no, ten to řekni, takže, prostě no. no, vždycky. A pak, pak se neznáte, a pak zase někde budeš, a pak zase, ale... No, přesně tak, no, přesně tak. Přesně pojď tak. Dáme rozhovor takže, způsob. takže mi to přišlo jako dobrý, dobrý způsob, jak uh, tady tím mým povídáním trošku pomoct i někomu jinému a, a, přesně se rozhodnout, rozhodnout, který ty podcasty nebo rozhovory mi zase který, který ne, no, no. přesně tak, no, přesně. A ty, ty rozhovory, který jsi teď jako poskytnul, třeba pro média jako pro nouté, samozřejmě to mm. máte jako mm. povinný. Mm. A ty si tady říkal, že byl v podcastech jako včera, jsi jdou, mm. byl především, na různých rozhovorech. Kolik těch podcastů tady, spočítáš to na jedné ruce? Kolik jakoby, podcastů na to kývlo, že teda dají peníze mm. na dobrou věc? Mm. Kolik jich tak bylo? No je to jedna ruka. Jedna ruka. Ani ne. Ani ne? Mm. Tak tři, dva? Dva. Dva podcasty jenom, ja. třeba z 20 které se tě ozvali? Mm. Hmm, to je docela smutný teda. Aspoň víme, jak ta doba funguje teď. <laughs> jako, jo. A v jakých částkách, nebo jaká byla nej... Ne, no, jako to, je právě, na to je právě, to je právě, no jasně, to je jako, že ať to nezní, že jsem po něm chtěl deseti tisíce, já říkám, hele, nabídněte mi něco. Ať to bude tisícovka, ať to bude dva tisíce, jestli to bude, jestli to bude cokoliv víc, jak tři tisíce, nebo, nebo to také jako, jako, jasně, pojďme, pojďme, prostě, to je úplně jedno. Ale, ale někdo, někdo, jako nereagoval ani na, ani na tohle, no. Takže, No to je zajímavý. Tak aspoň dámy a pánové vidíte, jak dnešní show business a podcasty fungujou. Tak ne, to je to důležitý bylo, říct? Jako... Jo, jo, hele, A tam bylo, tam bylo vlastně taky jako uh, samozřejmě platformy právě jako Hero, Hero, Patreon a takhle. No, já říkám, hele, já klidně uh, do toho, já ten rozhovor s váma udělám, ale ve chvíli, kdy vy to dáte na Patreon nebo, nebo na Hero Hero, kde vlastně vám to generuje peníze za to, že děláte rozhovor se mnou, tak, tak chci, abyste přistoupili tady na ty podmínky. Chci díky tomu, že vy uděláte rozhovor se mnou, tak přijdou třeba nějaký noví lidi, kteří vám za to zaplatí, tak, tak chci, aby nepotřebuju to pro sebe, ale pojďme aspoň tady tím způsobem teda nějak jako... To, to, to prostě z, zhodnotit a, a, bohužel ne všichni jsou otevření tomu, že Uh, musí investovat a ne jenom brát. No. No, to, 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 to je dobrý nápad. Mm. Uh, my jsme u konce YouTubeové části, ale my ještě nekončíme. Můžete se těšit na Hero Hero a na Gazetistu, kde probereme témata. Já je asi můžu rovnou i nastínit. Tak uh, holky a modeling mm -hmm. ve světě, co si procestoval. Lehce se do, dotkneme survivorů. Pak uh, přehlídka Dolče Gabanyho, mm -hmm. kterou si zmiňoval na svém TikToku, mm -hmm. kde jste to i hezky, tak na to se chci zeptat. Mm -hmm. A samozřejmě, kdo to neví, tak Petr Pítr je i herec, vyzkoušel si hereckou roli v ordinaci v Růžové zahradě. Tak se třeba dozvíme, jestli se Petr vrátí v, hereckém, v herecké podobě nějaký roli. Mm -hmm. Ale to se všem dozvíte na Hero Hero, na Gazetistu a budeme se na vás těšit, že se k nám připojíte. Mějte se zatím krásně. Ahoj. Když jsi tam stál u toho Ondry a teď jí... uhasil, oheň. uhasil oheň. co ti hlavou šrotovalo? Že jsem měl skrytou imunitu a nepoužil jsem ji, takže se mi honilo hlavou jenom to. Kolik lidí jsi tam znal, nebo respektive neznal? Švanci, Švanci jo, chleb, krále chlebíčku si nezná. Já prostě fotbal, mm -mm. Vy jste na začátku tam je takový, takový dobrodružství, že jste skákali z vrtulníků. Mm. A samozřejmě ze začátku to bylo trošku... Jsme s toho měli vítr Korea, který se dělal vlastně na kraji a... Ka... Ka... Ani Erex, jak bývalo chlopu jako no, běžná... No, není. <laughs> Ale teď mi řekni, když, když jsi vypadl teda, mm -hmm. ty jsi se dozvěděl, že Gabča už jako není v Praze? My jsme se fakt jako vlastně reálně úplně přesně vyměněné, že já jsem jako odletěl a on tam zrovna přilítla, takže... už se třeba už postavili. No, ne? už, už... No, úplně, jo, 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 <laughs> že už to... A, a, a vydržel jsi to s čekáním na ní? Jo, takhle. <laughs> Gabča, tenkrát, když mi opravdu, taky měl možnost jít do Survivoru. Mm -hmm. Jak ty bys si viděl tu její cestu, nebo kam až by podle tebe došla? Mm. A jaký by byl pro tebe pocit, kdyby, kdyby tady to bylo vlastně, kdyby Gabča byla na tvém místě mm. a televize by se stříhala něco s nějakým frérem tak? Mm -hmm. No hele, co se týče Gapčinný cesty, tak to je hrozně těžký, jako byl si jako snad s to novině, jak Pítra, brr. no no, nové, Takže... nové ověření, <laughs> no a Andrá to spolu pečo. No, no. Jak bylo hodně, jak bylo těžký třeba dostat nějakou tady modelku, dá hmm. uh, říct, můžeme to říct na pokoj, nebo jako do zábavního, do zábavní formy. Do zábavní formy. Ne, na pobavení, na pobavit se s ní. Uh... No stačí k ní přijít a říct ahoj, já jsem Petr a už se bavíte. Jsi že... taky hezký, taky diplomat. <laughs> že samozřejmě um, se i modelové chtějí bavit a... Kdyby se měl takhle vypíchnout jednu party nebo lokalitu, kde to bylo divoký a nezapomeneš na to do konce života. Hmm, tak to byl ten Tajvan. Tam pro ně seš jako wow, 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 jakože to a ještě když seš nedej bože model nebo trošku víc atraktivní. A modlí oči, když mi padající člověk. Wow, jo, tak, tak, jako fakt, když to, když to, řeknu blbě, tak ty holky z tebe fakt jako odpadají. Máš tam tu vizitku prostě, a model. No, no, to tam nemáš, ale, ale všichni, všichni to jako věděj, vědí. Vědí, takže... to. Ty jsi vyzkoušel hrát jo, influencera. Mm -hmm. Pokud se vzpomínám, kdy na tobě letěly sestřičky, mladý doktorky. Bejt herec není jenom o tom, že řekneš dvě věty a je to všechno easy. Jsem Peter. A, a to, nějaký tě tam nějaký jaký trošku i romantický scény, tak s v třeba v pohodě. No, tak... No. Uh...